Dobre, ještě vám dlužím představení pro ty, co nevíte, tak tam to je Martin Kubec na banjo, který hraje v kapele Blackjack, budou dneska večer vystupovat. Petr Brandeis, kterého znáte všichni, velký organizátor a předseda Bulharské asociace. A Richard Ciferský, banjista a taky majitel, šéf, dirigent, majitel z firmy Banjo Lid, která tam má nahoře stánek. Takže Richard. A jestli vás někoho napadla nějaká otázka, která by byla k věci, co se týká hraní na banjo během té první skladby, tak Míša Hromčík, tak prosím. Anytime. Hele, možná mě s ním pošlete někam, jo? Ale já bych chtěl poprosit, kdybyste třeba byli, fakt měli tu kuráž, ukázat třeba, demonstrovat několik stylů na banjo, jak byste zahráli Pes nám spadla, třeba z kraxů, single string, obyčejně, ještě nějaký na... Prostě na nějakou já jsem provával nějakou lepší písničku, kdybychom chtěl říkal, že chtěl někam poslat, tak to můžeme máme po starostech. Já bych, tak můžeme si to vysvětlit třeba, jo? Nebo já bych, spíš než bych to chtěl demonstrovat, nebo nevím jak kolegové, protože to je dost obtížná úloha. A já bych to asi nedělal, a to proto, že si myslím, že dost často... Lepší takhle? Mám mluvit takhle? Asi. Jo, takhle je to lepší. Já bych to asi nedělal, protože naopak bych třeba jako lidi, kteří se chtějí naučit hrát na banjo, bych já teda osobně spíš vyzval k tomu, aby se zamysleli to, co, nad tím, co by k té dané písničce mohlo prospět. Protože to je takový přístup, který se snažím já aplikovat. Já třeba jsem, když jsem byl mladší, tak jsem třeba se tím single stringem zabýval, ne nějak moc, jako, ale tak jsem se v tom jako vrtal. A vedlo to často k tomu, že jsem se snažil ten single string naprat do některých skladbech, když už to doma cvičím, tak aby to tam bylo, že jo. A myslím, že to není dobrý nápad, že to té skladbě nepomohlo. Takže takhle bych se s tím jako pokusil vypořádat. Můžeme asi provést jakoby analýzu, třeba vysvětlit lidem, o čem se prostě bavíme, protože my dva to víme, nebo my čtyři to víme taky, ale já bych se snažil to tak nedělat teda. Já to bych doporučil já, jakoby vybrat tu skladbu, vybrat ten styl, který do té dané písničky se hodí, a nebo který vám osobně nejlíp do toho pasuje. Nevím, jestli jsem, co si o tom myslí ostatní. Jako kniha, Petře, si mluvím. Já bych som k tomu povedal asi toľko, že samozrejme je dobré, aby ste študovali rôzne techniky, hej? Ale aj tak si vyberiete niečo, čo vás z toho zaujme. Vždycky nebude to podľa mňa, u toho banja, podľa mňa nie je u nás ani jeden hráč, ktorý bol striktne vyhranený, že hrám len melodický štýl, ako to trebárs bolo u tých, ktorí to vytvorili. Ale je dobré, aby ste si proste tie štýly vyskúšali, hej? Že vyskúšať si proste ten single string, tú melodickú linku, ako to funguje. Ale ako dá sa zahrať, môžu zahrať treba s East Virginia Blues, tam sa to dá proste použiť, že tam zahrať aj to, aj to, aj to. Mohli by sme to podľa mňa ukázať třeba na tý skladby, ktorú sme práve hráli, ne? Ono nám to teda nepůjde, jestli vám to nevadí, jo, ale třeba, tak já nevím, tak může Martin třeba ukázat? No, ale aby to všichni znali, to jistě, že jo? Máme nějakou známější? Já bych to třeba spíš ukázal radši na Jesse Jamesovi teda prostě, to, aby to bylo jako trošičku, bych řekl, jakoby srozumitelnější. Jo? Tak pojďme to třeba zkusit tak, že Martin zkusí zahrát Jesseho Jamese jakoby solo z kraxovský třeba. Jo? Já bych se strapnil se single stringovým pokusem, což mě nepůjde, a Cifo by zkusil třeba zahrát melodicky. Ne? Aha, tak se držíme se toho pravidla, co jsem říkal před chvílí. Rozhodně to nedělím. Tak my asi tu tvoji otázku, Míšo, přeskočíme, jestli ti to nevadí. Ne, jako kluci si to můžeme zahrát, ale zahrajeme to tak, aby vlastně každý ukáže to, co vlastně, v čom si myslí, že to dokáže zahrát jinak, jako ten předcházející hráč, hej? Spravíme to takýmto spôsobom nejakým, jo? Tak to pak ale môžem hrať nieco normálneho teda. Tak daj to, že si ho. Jo. A refrén bude spívať Ondra, jo? Jo, a refrén bude spívať.
Co? Sloha refren, daj sloha refren. Jo, nebudu hrát sloha refren. Dobrý, tak hrajem. Jo, tak sloha dáme. Refren, sloha refren. To jsme jako navázali na ten Míšův požadavek, prostě, jo, tak viděli jste, jak mi to šlo, jo, ten single string, ale pokoušel jsem se tam hrát co nejvíc single stringu, jako dokážu, a jak jste viděli, tak mi to moc nešlo. Jo. A Cifo tam zkombinoval oba dva ty styly, kdyby Cifo jenom, jo, takže single string, prosím vás, pro ty, co to nevědí, hrajeme single na jednu single strunu víckrát za sebou, což většinou neděláme, benžisti, protože hrajeme jedna struna, druhá struna, třetí struna, zatímco tady se hraje. Jo. Jo. Hraju víckrát, ne. Někdo, prosím tě, takový modernější styl, jako by Martin Friedrich, takhle ukazujete. Ne, prosím vás, nemilte si štýly, které se tu hrají, protože všetky štýly pochádzají za prvé z Ameriky. Druhá vec, každý ten štýl vymyslel niekto, hej, to znamená single string vymyslel Don Reno a melodický Bill Keys, takže prosím vás, snažte sa vždycky, keď chcete sa venovať single stringu, tak sa proste zamerajte na to, ako to hrajú tí Američania, ako to zhrá ten, čo to ten štýl vymyslel, hej. Jako orientovať sa na to, že takto to hraje niekto v Čechách, vždy je to len ten sekundárny obraz toho, ako sa to dá hrať, hej. Vždycky by som pátral po tom zdroji, odkiaľ to prišlo. Ale Sifo mluví trošku to, že on žil v Americe nějakou dobu, jo. No, on nemá rád ty Američany, jo. Ale já myslím, že rozumím té otázce, třeba když hraje COP White Freight Liner Blues, neboli, což je samozřejmě česká verze, anglická předloha skladby Novej Harley, tak Martin Friedrich třeba tam hraje solo od Belly Flecka, kde je hodně toho single stringu. Takže tam bych předpokládal, že tě napadne, že to je ten styl, co hraje Martin Friedrich, protože on hraje to Fleckovo solo do noty, bezvadně a dokonale, prostě podle mýho soudu, jo, to bych, já bych to tak nikdy nezahrál, prostě. Takže tam asi máš pocit, že to je jakoby trošku, jakoby ten Martin Friedrich, který to zase ukradl od toho Belly Flecka, který ho tady připomíná správně Cifo, teda, jo. Jo, takže jenom, to bychom věděli, co je ten single string, a poprosil bych Cifa, kdyby zahrál kousek těch, pár těch úseků, co tam hrál, toho melodického stylu v tom svým solo, jestli si vzpomeneš na takový ty... Třeba, jo? Jinak, jo? A tam je, a ten styl se jmenuje melodický proto, že to, co bych zahrál tady na jednu strunu, tuhle melodii třeba, tak, a což zní jakoby trošku nebenžově, jo, panž hraju víckrát na tu jednu strunu, jo. Jo, třeba Devil's Dream, jo, kdybych hrál. A takhle by to znělo single stringem teda. Jo, a když to zahrajeme melodickým stylem, tak hrajeme
ne na jednu strunu, ale hrajeme ty stejné noty, jo? Takže tady hraju. Jo, a já to rozložím na... Hraju to na tři noty vlastně a ty noty přeznívají jedna přes druhou a proto se ten melodický styl trošičku s nás kombinuje se skraxovým stylem. Nebo jsem to poplet, co si, abych o tom nemluvil jenom pořád já, jestli jsi... Dobrý to. Já si myslím, že to, že je to vlastně jenom, že ty písničky obecně nemají tu melodii tak komplikovanou, aby zněla zajímavě, kdyby se hrála jenom samotná, že jo? Tak jde o to, co vložit mezi ty nosné tóny té melodie, že? A každý ten styl k tomu přistupuje jakoby jinak, ne? Já s tím nesouhlasím. Melodie je budu. No? Jasně, ale a když budeš hrát na banjo jenom. Tak to bude znít blbě. No, Hartford hrál taky víc, no do taktu než jenom tři teda, že jo. Jo, takže na banjo se v principiálně, když to hodně zjednodušíme, hraje 8 not do taktu, jo. Ať je ta melodie jaká chce, i když je melodie Jesse James. Tam je jedna nota do taktu a my tam musíme něco hrát dalšího. A jestli budete hrát Jesse James, nebo Jesse James, single stringem, nebo Jesse James, jako melodicky si to neumím moc představit, jo? Tak to už je na vás, abych tak řekl. Tak jaký je to jsou ty tři styly. To hraní na banjo, jaký ty udáváš, čeho se držet? Protože vlastně v závěru toho říkáš, že tam melodie musí být zachovaná, ale tak je v podstatě úplně jedno, jaký hraješ. Ještě teď nerozumím ty otázky. To myslím, ten systém toho banjo. Toho banjo, jak to funguje. Za svojí to, jakoby člověk se řešit. Nebo si to udělal podle svýho jenom, aby se tam zachovala melodie? Jestli otázka zní, jak zahrát melodii na banjo? Ne. Jak pristupuješ k hre, aby si to všechno vyskladal? Prostě čo používáš, aby, jako čo je pro teba jako gro toho, aby si hrál vlastně na banjo? Jakým způsobem? Aby se to naučil hrát. Je to ta otázka? Ano, no. Tady kolega říká, je to správný držet tu melodii. No? Víťa Winter z Liberce říká, jo. Nejdůležitější hraní v hospodě na banjo je držet tu melodii. Prostě naučit si ji podle nějakého základu a držet. Jasně. Ale nemůžeš jí samozřejmě tak, jak ty si teď ukázal hrát, jako ten prostě praxnost. Já bych jenom, jestli můžu jenom krátce, to je pravda, já si to taky myslím, jo? Akorát, že jsem narazil za tu asi těch 25 let, co děláme dílny, prostě, tak jsem narazil na mnoho benžistů, pro který je ten úkol zahrát melodii moc těžký ze začátku. Jo, a to já po nich můžu chtít, aby oni zahráli melodii a oni to prostě nedokážou, tak to zkoušej rok, dva, pak to odloží a už na banjo nikdy nehrajou. Tak já jsem proto třeba udělal takovou školu hry na pětistrunné banjo úplně od začátku, kde prakticky tu melodii ignoruju, protože je to pro ty lidi ze začátku moc těžký a nutím je jenom, aby hráli roli. Jo? Kdybych Jesseho Jamese udělal, tak je to Jesse James. Tam té melodie moc není, teda. Jo, ale ten člověk dokáže velmi rychle se zapojit do hraní v hospodě. Takže pod tím, než, jako cílem je zahrát melodii, to bych souhlasil, ale pro některé lidi je to moc těžké a odradí je to, což si myslím, že je špatně prostě. Takže, U toho pětstrunného banjo je to o tom, že ak si člověk vyberie ten štýl, který je ten vybrnkávací, hej, tak v podstatě vaša priorita je na to, abyste věděli ten motor naštartovat. Bez toho to prostě ta hra nejde, hej. To znamená, vy musíte ovládat tu pravou ruku alebo ľavú, ak ste ľavák, ale v podstate je to o tom, že musíte naštartovať ten motor. Ak ten motor nenaštartujete, tak je možno aj zbytečne sa venovať melódii, pokiaľ vám tá pravá ruka nerobí ten motor. Tá ľavá je len to, že už preraďujem tie rýchlosti, hej? Takže, a motorem sa rozumí to rolovanie. To rolovanie, áno. Vlastne, takže tá technika toho cvičenia toho motora je vlastne, bohužiaľ u tohoto štýlu, ktorý hráme my je ďaleko prioritnejšia, ako sa zaoberať na začiatku tou ľavou rukou, pretože to všetko potom sa vám do toho spojí, hej. Keby som chcel hrať Jesse Jamesa, jak to stále rozoberáme, tak samozrejme je to vždycky varianta dobrá, aby ste vedeli počúvať tú melódiu. A tú melódiu sa dozviete potom od speváka, hej. Ten spevák vám potom zadá tú melódiu a vy sa musíte naučiť to vnímať. Ak to budete vnímať, tak vždycky nájdete ten tón, ktorý je tam melodický. A aj tak u toho banja to vychádza toho, že sa naučíte ten motor a druhá strana sa naučí akordy. Ak sa naučíte tieto dve techniky, tak v podstate ste schopní automaticky nájsť aj tú melódiu, pretože všetko je skované v tých akordoch niekde.
Hej? Takže toto je to, ako pristupujem ja k tomu, že prioritne je motor, potom je radenie rýchlosti a tie rýchlosti začnem radiť podľa toho, ako som, aký som dobrý vodič. Hej? To je proste ako keby ste chodili do autoškoly. Proste najprv sa naučím rozbiehať, až potom idem na silnicu. Hej? Proste nejdem rovno na diaľnicu a šoferujem. Hej? Takže je to o tom istom, naučiť sa to proste korigovať, potom začnem radiť rýchlosti a do toho sa naučím to, čo proste potrebujem, a to sú akordy. Hej? A tie potom vám dajú jasný znak toho, kam ďalej to máte posunúť. Tam proste iná cesta pre mňa. Za tie roky, ktoré hrám, som nenašiel lepšiu cestu, ako pre začiatočníka sa naučiť hrať na banjo. Pretože zaoberať sa hneď za všetku melódiu, ako to hovoril Peter, je proste naozaj ťažké na to, aby ste chápali už len to spojiť, že tu zahrám tú melódiu niekde tu. Hej, tak proste vy sa musíte najprv naučiť, aby ste vedeli, prečo to hrám. To znamená naučiť sa ten motor, aby vám fungoval. Keď vám ten motor bude robiť toto, tak tá hra proste niekde ako to, jazdíte na traktore, hej? To bolo docela pekný, jak to? Jo, dobrý, super, tak ďal. Jo, takže proste je to o tom, či chcete jazdiť na traktore, alebo chcete jazdiť na Mercedese, hej? Takže proste pre mňa je to o tom, že naučiť sa to vozidlo ovládať a potom idem ďalej, takže to je pre mňa, podľa mňa, odpoveď na to, ako pristupovať k tej hre, že keď chcem byť proste dobrý hráč, tak jednoducho musím sa naučiť proste tú postupnosť. Jo, presne, no nejde to, jak to obídem, ako ja teraz poznám kopec ľudí, ktorí prišli po niekoľkých rokoch hrania, prišli, že by si chceli ako sa niečo doučiť na banjo, a my sme zistili, že my sa musíme vrátiť úplne na začiatok. Takže je veľmi dôležité, aby ste od začiatku k tomu pristupovali ako korektne. Aj keď chcete byť len rekreačný hráč, ale chcete si zahrať s partiou ľudí, tak aj v tej partii nemôžete proste pokulhávať, hej, to proste nejde. To, bohužiaľ, tento nástroj je tak proste agresívny, a je proste tak daný na tú motoriku, že ak vám to pokulháva, tak proste budete mať problém aj s tým sejšnovaním. Aj keby ste hrali len tie roly, hej, že ten základ. Ak proste budete jazdiť na traktore, tak proste tak to bude znieť, hej, a bude tá kapela mať problém. Jedine, že by všetci boli v tej kapele rovnako ako vy na tom, tak potom sa to dá ako ukočírovať niekde, no. Stejne blbý. Poďme, jestli, my by sme měli asi něco zahrát, teď trošku se, jak nějaká hudba proběhne. Ale já bych jenom, jak to Cifo jako říkal, ať to nemusím říkat vám všem, když vás potkám venku někde, jo, což jsem zatím asi tak 10krát absolvoval tady, myslím, že je důležitý, jestli se chcete naučit hrát na banjo, kontaktovat nějakého učitele. A pokud možno pravidelně k němu chodit, protože, jak tady Cifo správně uved, jinak si zafixujete zlozvyky a přeučovat se je moc obtížný. Prostě. Takže čím dřív přijdete k nějakému učiteli, tak tím líp pro vás, ušetříte si. Ďalšia vec je, že v dnešnej dobe si niekto povie, no tak ja chodím na YouTube, je tam proste veľa informácií. Zase pozor, veľa informácií na tom YouTube je špatných, hej? Takže treba zase ako s mierou. A vždycky je dobré, keď sa s niekým poradíte. Buď teda prídete na ten workshop niekde a prídete už s jasnou témou, že toto by som chcel dosiahnuť, a vy si vlastne zvolíte ten svoj cieľ. A ten môže byť jednoduchý, nemusí to byť hrať zložito, hej? A tak ďalej. Jo, že budeme hrať niečo. Dáme ten Cripple Creek, jestli můžeme to téma té melodie opustit a zahrát něco, nebo chcete předvíst, jak hrajeme melodii do nějakých známých zpívaných skladeb třeba. Co byste chtěli spíš? Pojďme hlasovat, jo? Tak, kdo chce, aby jsme zahráli zpívanou a ukázali, jak doby jsme do ní hráli melodii, ať zvedne ruku teda. Jednu. Jo, dobrý. A kdo chce, aby jsme zahráli Cripple Creek, zvedne ruku. Tak teď co teda? Máme nějakou zpívanou teda? Dobrý. Tak co? Mám. Jo, já ho taky, tak mám kapu taky. Tak Ondro teda, co, vršek nasadí? Jo, vršek dolů. Výhoda, že můžeme chvíli ladit zase tady. Jo, vlastně já nemám hračky. Takže Gečko? Ještě na to. Já nemění Benžo. A tak je to pořád. Thank you.
Máte někdo otázku? Jako ten Rush, jako ten, tu techniku. No, Rush není snad ani technika jako tohle, tohle to, ne? Tohle je Rush, jako ne? Jo, to znamená... Co myslíš brašem teda? To myslíš takhle? Jo, a to já nevím, jestli bych tomu říkal braš, to je asi, jo, říká tomu tak, jo. Tak můžeme to asi vysvětlit, o co jde. To je taková speciální technika, kterou zase, jak jsme o tom mluvili ze začátku tady s Míšou, zvážil bych, do kterých skladeb ji použít. Protože třeba do Little Cabin Home on the Hill bych ji nepoužil prostě, jo. No, jako úplně jasný to není, jo, všem, jo. Ale tak já bych ji tam třeba nepoužíval do takových těch bluesovějších skladeb, je to docela fajn. A vypadá jednoduše ta technika. Je to tak, že hrajete palcem přes dvě struny směrem k podlaze. A co hrajete, to je už věc jakoby druhá, jo? Takže ten princip je, většinou se u toho ještě položí zápěstí na kobylku, protože jinak je to dělá hrozný námus, jo? Jo. To je moc nahlas, takže proto v půdu sebezáchovy se ke kytaristi i benžisti naučili pokládat ty dva prsty sem, jo? A tohle už je jako snesitelnější zvuk, bych řekl, jo? Takže když se zkombinují tady ty věci, tak se to do některých, já bych řekl třeba spíš bluesovějších skladeb hodí a občas to používám. Nevím, jestli k tomu ještě něco vy jste dodali? Jednak. Jestli to stačí takhle na vysvětlenou? Je to zajímavá věc, no. Je to taková, je to, někdy je to mocná zbraň, bych řekl, užitečná. Na to, jak jsem začal já tolik ukebenou modelu, co? Se mě to nepovedlo, jako. Tak to by měl zodpovědět někdo jiný, podle mě, tady tu otázku. Martin ještě nemluvil. Víš, jak to se začal? No, mluvím, že? Jsem v éteru, super. Já myslím, že ten začátek je podstatný pro to, aby tu skladbu tak uvedl, nebo to solo uvedl pro to, co bude následovat. Takže, když ta začátek skladby, tak si myslím, že by to mělo začínat třeba do tónu, ve kterým ten zpěvák začíná zpívat, nebo aby to nebylo úplně jako mimo mísu, že jsem se naučil nějaký lick, třeba Jamil zhraje takový... To je sice hezký, ale Jesse Jamesovi by to třeba nemělo co dělat. Takže taková věc. No a si myslím teda, že by to mělo skutečně jakoby podpořit to solo nebo tu melodii toho zpěváka. Pokud začíná zpěvák zpívat hlubokým D třeba, nebo já nevím, jak ta melodie třeba jde, tak se snaží ten tón, který by ten začátek měl končit taky v tom Dčku třeba. Tak, a to takhle lehkého nepustíme, že jo, tak teď nám předvěd nějaký začátek na hluboké D. Která skladba by to byla třeba? Která skladba by mohla začínat na tónem hlubokým D, tedy tím letím? Napadne pro někoho nějaká? Začíná dis. No ale tam hraješ už tu melodii. No jo, ale když začíná pom, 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 pom. Třeba, hleda. Já to mám. Kterou třeba? Hensomoli třeba, jo? Is it true se to jmenuje, že? Nebo jak se to jmenuje, tak ne? Jo, a jestli můžeš ještě jednou ten začátek na to hluboký jde, tak to je to, co se tím myslí. A ta melodie začíná. Hard to hard. No. A teď ale vyzkoušíme cifa, jestli umí nějaký začátek do G. Když už je tady nadívně do tohohle G, do
protože některé písničky začínají tím legé, cifo. Třeba, jo? A nějaký takový lidovější? Jednodušší, myslím, jako. Cifo, já ti ukážu jeden, jo? My jsme to trošku přetočili. Ty chtěla si jako vidět furu těch začátků, jo? Takže třeba někdy se setkáš s lidma, kterýma jsem hrál, někdo řekne začni, ty tu písničku znáš, ale v podstatě nevíš, jakoby, aby se na ten plasáka, na to, aby ti třeba najel rovnou jako linku, aby jsi s tebou, a ty potřebuješ nějaký začátky, které bylo hodně nabit, s tím, kdy tam ta kadenc bude a ty tento rozdán si tam v podstatě dá do ty písničky a odhodl nějaký šťávky. Jasně, nevím jak kolegové, já teda bych v takové situaci, že hraju s někým, koho neznám, tak bych doporučoval sázku na jistotu. Jo, a to znamená zahrát pam, pam, pam a pak na tu čtvrtou by se začalo. Jo. Předvedu několik pokusů. Jo. Nekomplikovat to prostě. Jo. Na hluboký jde, nahoru. Na G. Na H, na D. Tohle by měl pochopit každý, jo? Pokud to nepochopí, tak mu není pomoci. Pokud mu tam zahraješ, tak už je to může být jako, jo? Nebo když zahraješ. A čekáš, že začne tady, jako, jo? Tak to je tutovka, že to zbyt. Znamená, že dobře řeknou, ten benčista před tomu dál jinak, jo? A teď to začínáme podle nějaký skladby, kterou já jsem ani neslyšel, slyším jinou verzi, znám to jinak. Jak začít s tím? Jestli mluvíme o hraní v kapele, to je jiný příběh teda, no. V kapele si to můžete nacvičit, jak chcete, tam můžeš zvolit krásný, komplikovaný začátek. Na zkoušce bych jako za to nepopravoval, když to popelete ten benchista, jako. Ale hlavně u toho jam sessionu je důležité, aby si se naučili, to je velmi podstatné, co jsem se naučil až po příchodě do fragmentu, je odpočítávat začátky. To som ja vždycky podceňoval a nikdy som to nebral akože na tú váhu, že by to malo nejaký zmysel. Až po príchode do fragmentu, kde proste Henrich Novák povedal, no tak ideme skladbu, hej, nejakú si, proste rozohráme sa. A vymysleli sme si trebať Jesse James, to je jedno, hej, a začni. No a to, ja som to proste začal vždycky, raz, dva, tri, hej. A nikto, tak stop, tak moment, hej, a už to začína ten problém. Takže som si uvedomil, že vlastne je veľmi podstatné, aby sa benžista naučil v podstate odratávať skladbu, pretože v našich končinách je to bohužiaľ nutné, než to tí Američania sú tak citliví, že tam ten benžista to odpálí a je všetkým jasné, jak to bude rýchlo a jak to proste má šlapať. Tam nemusí nič počítať, ale to je preto, že oni vyrastajú v tom pocite, hej, to je proste, to ako keby ste vyrastali v kuchárskej rodine, tak budete variť, ako, hej. Tak jednoducho si myslím, že v našich podmienkach je veľmi podstatné, aby sa naučili počítať. To znamená pustiť si aj ten metronóm a naozaj sa naučiť počítať nahlas. To vysvetľujem častokrát ako marne, aby niekto pochopil, že sa to musí naučiť. Takže proste idem skladbu, raz, dva, tri. Hej. A musím to vedieť tej kapele ako predať, proste musím to tej kapele, keď to bude raz, dva, tri. Hej, nikto ma nepočul, nikto nerozumie, čo idem a všetci budú niekde inde. Takže veľmi podstatná vec pre benžistu je naučiť sa odrátavať tie začiatky, hej. Niekde to akokoľvek, toto vždycky, a malo by to byť proste nahlas, aby každý tomu rozumel, hej. Proste naučiť sa to a ak vám to robí problém, tak v princípe to trénovať normálne pred zrkadlom, hej? Proste postaviť sa pred to zrkadlo a povedať si raz, dva, tri, hej? A musí to každý rozumieť. Proste toto je pre mňa ďaleko jednoduchšia cesta na tom jam sessione, kde tí ľudia hrajú solo prvýkrát a začnem hoci jak úplne skladbu Jesse James, hej? Ale niekto povie Jesse James, tak to začni. My sme spolu nikdy nehrali, jak to budem, no tak tak není čo uvažovať, hej? Vítam sa speváka sa opýtam, jak chceš rýchlo Jesse James, tak Ondra mi hodí nejaký rytmus, ktorý povie pre ňu ako pre speváka je dobrý, on to chce rýchlejšie, tak povie si tempo. Jo, mám to. Raz, dva, tri. Hej, a je úplne jasné všetkým, čo majú. Takže pre mňa je toto asi lepšia cesta, než proste dúmať nad tým, ako začať a ako špekulovať. Je v podstate úplne jedno, keď spolu nehráte, vlastne ako sa začne, pokiaľ to je jasne dané. Ja to počítanie taky doporučujú.
a kdo s tím má nějakou zkušenost, jako třeba já ze skupiny Bluegrass Cvrkot, tak já to jako napočítám, začnu v tom tempu, ale kluci myslí, že by se to mělo hrát jinak. Takže začnu, takže to vypadá tak, že raz, dva, tři. Což, protože jsem vnímavý benžista, tak za tak 8 taktů to mám prostě, tak jim zase zpomalím, ale prakticky vždycky to moje solo je v háji zeleném prostě. Jako. Není to tak vždycky, ale bohužel dost často se to děje a můžu to teda jenom doporučit, jak to říká Cifo, ale není to snadný. Musí všichni chápat, o co běží, když počítám raz, dva, tři, tak se to bude hrát v tomhle tempu a ne v tomhle tempu třeba, nebo naopak v tomhle je to, je to výzva, si myslím teda. U nás v Blackjacku počítá zpěvák. Já si s tím nekomplikuju život, protože mi se stává to samé, co Petrovi, já to sice spočtu, ale písnička se hraje rychleji nebo i pomaleji. A tak to má, tak zpěvák si ujasní, jak ty slova, kde začne, a v podstatě má na to dost času, než já tam zahraju těch pár taktů na začátku, aby se nadechl a uvědomil si, které slovo je první, takže to odpočítá on. Jeho slyší celá kapela, ne mě, když jsem u mikrofonu a počítám raz, dva, tři. Tak ty, co stojí za mnou, tak neslyší, kolik jsem napočetl, takže to tak je. Zkusím to navrhnout. Jo. Tak pojďme zahrát, ne? Třeba to hodin. Jsme si říkali třeba Shenandoah Valley Breakdown, jestli není příliš přehraná na vašich benžových... Není. Tak jo? Jestli proti tomu nic není. Jo? Tak, kdo ještě nezačínal? Já. Ty, tak pojď. Tři. Teď to můžeme prakticky vyzkoušet. Ne, já jsem pro tento dobrý, ale my tě musíme slyšet, rozumíš? Ondra musí na první drpnout do kytary. Může to Ondra, bratr. Může to zase Ondra. Já nejsem zvyklý počítat. Jo, tak ale tentokrát musíš, no. Raz, dva, tři.
Tak my máme čas ještě na jeden krátký dotaz. Tam se někdo hlásí, nebo se jenom zdravíte. Tak já... Máte někdo nějaký dotaz? Na benžisty? Já teda, co vrstíková kytara aplikovaná na benžo, je ruko. No, to je fajn, no. Co, co konkrétně by tě u toho zajímalo, jakože? Já bych možná řekl, že třeba pro zájemce, co by se to chtěli naučit, kde já jsem se to zkoušel naučit, jo, tak existuje takový DVDčko Belly Flecka, která se jmenuje Benjo Techniques, nebo tak nějak, jo, a, nebo Advanced Benjo, já nevím, a tam on má skladbu, která se jmenuje John Henry, což je... a tak dále, a on hraje právě tou kytarovou technikou, jenom vysvětlím, o co běží, jo? Střídáte palec, jako palec dělá toto, pořád, a zbytek těch prstů k tomu hraje něco zajímavého, jo? Třeba v tomto případě, jo? Chtěl bych se zabředat úplně do detailu, jenom v principě tento, a podle mě je to sexy technika, do mnoha skladeb se to zase hodí, zase asi ne do Jesseho Jamese, jo, ale do různých jiných a do různých jiných obsazení bych řekl, že se to hodí, že to je zajímavý zpestření, pokud už máte toho z Kraxe fakt plný zuby a už to ovládáte bez vady. Ještě, jo, je to tak? No mě ještě, že by se možná mohli zhrnout, nemusíme se do toho nějak strašně zabředávat, protože to by bylo na další hodinu, ale co, jako benžisti, co můžete dělat kromě toho, že hrajete solo vlastně během skladby? Jak nad tímhle přemýšlíš? Mimo pokojeně zase někdo jiný? Co můžu dělat, když nehraju solo? Mastit karty. Takové. No, můžu se příjemně tvářit a tak, doplňovat kapelu úsměvem. A nebo můžu hrát nějaké podehrávky. Já bych to možná zúžil, protože nemáme tolik času. Mně se třeba líbí, je jasný, můžeš čokovat, můžeš rolovat, nebo můžeš být úplně sticha, to se mi taky líbí. A nebo je taková ta technika toho vampu, takový ten JDU, prostě jak měníš ty polohy, nemáš tady ty kolejnice, mezi nimi skáčeš. Občas něco. To se mi docela líbí, že vlastně na tom benžu mám rád, že ono drží. No, ne vždycky, ale mělo by držet rytmus, nebo pomáhat držet rytmus, a když vlastně neroluje, aby nerušil, tak najednou ten rytmus jakoby trošku jakoby, chybí tam. Já bych to jenom, aby pro ty, co třeba nevědí úplně přesně, o čem mluvíme, jo, tak asi bychom si měli ukázat třeba, jak vypadá, jak se hrajou solo, to jste asi viděli doteď víceméně, jo. Ale ty bystřejší z vás si všimli, že jsme už hráli i podehrávky třeba do té zpívané skladby. A teď můžeme to teda demonstrovat jako pořádně, a i jsme hráli ten rytmus, tak jenom vám ukážeme, jakoby, co to vlastně znamená, když říkáme, že hrajeme rytmus na banjo. Jinak prosím vás, navazuju na výborný článek Ondry Kozáka v minulých, myslím, Bluegrassových listech, chceš hrát, tak poslouchej. A jedna z těch důležitých myšlenek tam je, že když posloucháte, když chcete hrát nějaký žánr, jako třeba bluegrass, tak by bylo dobrý ho poslouchat, a když ho posloucháte, tak by bylo dobrý analyzovat to, co tam slyšíte. A třeba u benžistů, nebo u všech nástrojů samozřejmě, je potřeba si všimnout nejenom těch sol, ale i toho, co v té kapele dělá dotyčnej, když teda nesoluje. Jo? Tak kdybychom si měli ukázat, jak vypadá třeba, když se hraje rytmus, prostě jestli by to Martin demonstroval. Základní vzor, existují k tomu různý období ozdoby, ale tohle je to gro toho problému. Jo? Kdybychom poprosili Cifa, aby naopak do Jesseho Jamese třeba ukázali, jak by se hrály podehrávky, a můžeme zkusit třeba s podehrávkama začít dole na hmatníku, třeba s podehrávkama. Ty jsou nejjednodušší. Řekněme, že třeba Ondra zaspívá Jesseho Jamese. Mm-hmm. As well.
To bylo ze začátku to bylo dole, pak se to přesunulo nahoru prostě, jo, my jsme řekli. No a tak to byly podehrávky pod zpěv. Cifo, že se ti to moc nepovedlo. Nepovedlo. Nesmíš to prozradit. A tím, tady těma kombinací tady těch dvou věcí se dostáváme, myslím, k tomu, co chtěl ukázat Ondra. A to je kombinace hraní rytmu. Což je tady toto. A vlastně pro ty složité vyhrávky se snažíš vybrat ta místa, kde ta melodie se jakoby na chvilku uklidní, anebo ano, není žádná. Kde nikdo nespívá, tak tam já přidám na hlasitosti. Jasně. Jo, kdybych měl toho Jesseho Jamesa předvíst, tak je Jesse James, chlapík byl hodně lidí odpravil. Toho hraní za stolik není. Není, je to snadný. V ideálním případě by tam mělo být jenom málo hraní. Dobrý, tak já bych poděkoval našim účinkujícím lektorům. Zopakuju, že Petr tady má knihu, Richard tady má stánek s opěrkami, s banjovým příslušenstvím. Martin tady má výbornou kapelu Blackjacks, se kterou bude vystupovat. S výborným houslistou dneska, myslím, že. Jo, prejže jo. A já tady mám nějaké školy na prodej a nějaké CDčka, a i Kájovo tam je, tam CDčko Heartbeats, komu se včera líbila kapela Heartbeats, je tady jejich deska. Máme tady letáčky na nějaké dílny, které dělám buď já nebo Petr letos ještě, a vy můžete si vzít nálepku zadarmo, kdybyste chtěli, a kontakt na mě, kdyby vás něco zajímalo. A máme nějakou skladbu na závěr? Máme Cripple. Já ještě k tomu něco povím, a ak byste se chtěli věnovat hře na banjo, jako to bylo povedané předtím, vždycky je dobré, abyste vyhledali někoho, kdo se k tomu venuje trebárs profesionálnejšie. Třeba psychiatr. A myslím si, že všetci traja, čo sme tu, tak učíme aj súkromné hodiny, to znamená vždycky dobré si nájsť toho svojho učiteľa v tom nejakom kraji, alebo si nejakého zavolať normálne vlakom, aby k vám prišiel. Tak to je kľudne môj prípad, ja kľudne chodím po celom svete učiť, takže mne to je úplne jedno, ja doletím kam chcete. A tuto kolegovci myslím, že s tým takisto nemajú problém, takže zoberte si kontakty a budeme radi, ak opäť prídete nás podporiť niekde. Kriplky. Máme Kriplkrík. Jinak prosím vás, máte unikátní příležitost dneska nechat si podepsat moji knihu, jak se dělá bluegrass, dokonce od mojí ženy, která je spoluautorkou té knihy, sedí tamhle v rohu, je to taková ta, teďka na vás mává, plaše, protože ta kniha má asi 150 stránek a dvě napsala ona a ty se všem nejvíc líbějí, takže příští knihu bude psát u nás doma ona, to jako je jasné. Tak my bychom se pokusili nějaký knihy tady prodat případně za těch našich 120 korun a teďka v té následující hodině, a dokonce i Iva se vám tam může podepsat, což je unikát. Mně se ještě do knihy nikdy nepodepsala třeba. Já se ti těžko nepodpíšem. Takže ten Cripple Creek. Začneš ty po mně? Já začnu.